Ahoj, děti, jsme na straně 45, nadepsané D1, pokračujeme druhým cvičením. Tak, vy už víte, že když začínáme pracovat s novým cvičením, takže si automaticky nejdříve čtete. Výborně, zadání. Tak, přečtěte zadání. Děkuji. Teď já, spočítej a napiš kroužek. Tak, co budeme počítat? Tady máme geometrická tělesa. Pojďme si připomenout jejich názvy. Tak tady je to. Ano, v prvním cvičení jsme se učili kužel a má nějakou barvu. Fialový kužel. Tak máme. Tady je znova kužel, modrý, ale tady vidím ještě jinou modrou barvu. Tak to je potřeba také rozlišit. Tmavě modrý kužel. Žlutý, žlutá, co? Žlutá koule. vypadá podobně, je to taky špičatý, ale tady jsou trojuhelníky. Takže je to jehlan, oranžový jehlan. Válíme válec, světle modrý. A tady je zelená, ne, zelený kvádr. No, tam jsem ale mu dělal chybu. Nevadí, opravili jsme se. Takže jdeme počítat. No, ty fialové kužele. Mm -hmm. Můžeme počítat pěkně po jedné a nebo podívejte se, jak jsou krásně porovnaný po třech. No, škoda toho nevyužít. Tak kolik těch trojic je? Jedna trojice, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Takže já mohu pětkrát takhle po sobě přičíst trojku. Pětkrát tři. Tak a kolik pak to je? 3 plus 3 rovná se 6, plus 3 rovná se 9, plus 3, h, to je trošku těžší. Takže do 10 1, přes 10 2, takže 9 plus 3 rovná se 12, plus 3 15, jasný, 5 trojíc, to máme 15. Fialových kuželů. Klidně si to přepočítejte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15. Výborně, takže 15, já jsem to tady ještě nedopsal. Tak, a co dál? No, dál už budete pokračovat sami, takže prosím vás, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Dopočítáno, výborně. Tak, pokračujete. Tmavě modré kůžele budeme počítat. Hele, ale oni jsou znovu krásně narovnané po třech. Takže musím využít, kolik je nyní těch trojic. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Hele, když jich bylo pět, tak to bylo patnáct. Takže já jenom tady jednu přidám plus 3, takže 5 krát a šestkrát, když dám trojku za sebe, tak to je 15 plus je 18. A je to. A klidně si to přepočítejte po jedné. Já myslím, že teď jsem se určitě nesplet. Tak jdeme na ty koule. No a ty jsou tady vyrovnané po dvou. Ještě zjistit, kolik těch dvojíc je. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osma, devátá, desátá. Takže desetkrát já přičtu dvojku a já si budu už jenom psát ty dílčí výsledky. Takže 2 plus 2 rovná se 4 plus 2 rovná se 6 plus 2 rovná se 8 plus 2 rovná se 10. Kolikrát už jsem to přečet? 1, 2, 3, 4, 5 krát, takže ještě 5 krát. Plus 2 rovná se 12 plus 2 rovná se 14 plus 2 rovná se 16 plus 2 rovná se 18 plus 2 rovná se 20. Dál to už neumím, to by mohlo být 10x1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jasný. Takže těchhlech je 20, 100%. Přepočítejte si to po jedné, jestli mě nevěříte. Tak, a teďka jdeme na. Mhm, uh -huh. ne, jehlany, Oranž, uh, oranžový jehlan. No a ty jsou taky po dvojících, ale Bacha, tady je jeden sám, takže nezapomenout ještě potom jeden přičíst. A kolik je těch dvojíc? Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá. Takže osm dvojic. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže když osm krát přičtu dvojku, tak je to šestnáct. A ještě tam plus ta jedna, tady sedmnáct. Takže to bylo rychlí, co? Rychlejší, než když to počítáte po jednou. Válce. Aha. No, tady vidím, ale jsou po čtyřech. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, čtveřice. Takže čtyřikrát přičíst čtyřku. Tak. 4 plus 4 rovná se 8 plus 4 h.

ty kvádry zelené, hm, tak to tady, to musím jinak. Tak, tady jich je 5, tady jich je 1, 2, 3, 4, 5. Je taky 5, tak to je dohromady 10, a tady k tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže to musím postupně sečíst. 5 a 5, 10 plus 9, 19. Tak, a teď jsem sám zvědav, jestli jsem to vypočítal dobře. 15, 18, 20, 17, 16, 19. Ano. Jenom jednou jsem počítal po jedné a potom jsem si pomáhal postupným přičítáním. Co je na to? Že je to dobrá nápověda. Tak to někdy zkuste.